Petře, startoval z druhé pozice, krásný závod, řekni nám, jak startoval, jaký byl průběh podle tvýho vidění. Tak startoval jsem docela dobře, jel jsem tadyhle vedle kolegy, ale do zatáčky byl lepší na brzdy, takže byl přede mnou, pak celý závod za ním. A poslední chvíli tadyhle se mi ho podařilo dát, no, byl dlouhý na brzdy. Takže se dá říct, že tě vlastně vytáhl a pak unaven a ty jsi to předjel na závěr. Tak, přesně tak. Vynikající, krásný závod, moc gratuluju. Děkuju. Díky. Takže Milane, startoval z prvního místa. Ano. Dobrý závod, pak se propadl nějakým způsobem, co se stalo? Závod byl dobrý. A problém tam byl ten, že nějak jsem zle zareagoval na světla dneska, no, čo se mi dávno nestalo. Takže problém na mojej straně. Je možný, že to bylo způsobené už tady pozdější dobou? Určitě tím slnkom to bylo. A prostě posledné dvě kola už jsem nič neviděl, už jsem išel na slepo, už jsem musel zpomalit. Jak to bylo s druhým z Roštu, s Markem Zpěvákem, který tě na závěr předjel, to byla únava? Ano, byla to únava, jinak by mě nepředjel. No nicméně první místo, protože Marek ulil start, jinak takže gratuluji za první místo. Díky. Super. Třetí místo. Matador našel Čemarefro Speed Cupu. Na motocyklu Yamaha R6 nejlepším časem 2.18,3 Standa Plátení. Třetí místo v dnešním závodě Standa Plátení, který sám jezdí už opravdu hodně dlouho a většinou obývá tyto místa, většinou stojí výš, ale bohužel se našli dneska rychlejší borci. Na místě druhém. Na místě druhém se umístil na motocyklu Yamaha R6 časem 2.16,8 Tomáš Hora. Velká podpora, závodní tady hodná strana. Moc gratuluju, je to výborný výsledek, je tam velký progres za posledních pár let. A konečně, na nejvyšším stupni dnešním závodu, na motocyklu Yamaha R6 v nejlepším časem 2.13,4 se umístil Milan Murgáš. Milan Murgáš, který vyhrál prakticky hodně návodů, loni podoval u konkurence u Ambrose, letos na vybírá místa v našem Čemarkapu, moc gratulujeme. Takže já poprosím všechny jezdce, holky, vás poprosím, stoupněte si za něma, budeme fotografovat, budete v novinách, tady máme velkou partu. Ještě jedno veliké potles dnešnímu závodu, já si myslím, že to opravdu zaslouží. Na pódium, v tomto závodě absolutně nevím, kde známe motocykl, kdy vždycky bojová na hodě, na motocyklu Kawasaki ZX-10, časem 2.12,5, Měnej Březní Granus, přizývaný pořitě, všichni ho znají za toto, bude náš jeden z rychlých frajerů, kteří opravdu ví, jak se to dělá. Na místě druhém, po vynikajícím startu, ale bohužel pravděpodobně v únavě, ale opravdu rychlej kluk, zase na motocyklu Kawasaki ZX-10, nejlepším časem v závodě 2.10,9, Mirek Bruna. Mirek Bruna v závodě propadl na druhý místo, i když je z těch kroků na špici. Únava ho mohla, to gratuluje. A konečně, vy jste první v dnešním závodě, časem 2.11,1 na motocyklu Honda CBR1000 Petr Notrek. Petr Notrek, moc gratuluju. Účastní se taky už zrašenou naši závodu a neustále obývá tyhle první místa. Je to vynikající záležitost. Takže já vás poprosím, kluci, zase semkněme se všichni tak, jak v tom závodě k sobě, fotografie, do novin, budete slavní. Já bych poprosil ještě o velké potlesk znovu pro všichni kluci, kteří to jeli. Asi myslím, že to všichni na